Já se jmenuji Tomáš Uhlík a chtěl bych vám představit baskytaru Sandberg California TSBS. Je to výrobek německé firmy, která dělá kytary a baskytary asi 25 let. Všechny ty nástroje vyrábějí v Německu a to je taky důvod, proč ta kvalita toho zpracování je opravdu na perfektní úrovni. Tahle ta baskytara je systémově jazz bass, to znamená, že má dva snímače, pasivní elektriku, volume a tón, neboli tónovou clonu. Je udělaná ze dvou dílů, krk je přišroubovaný 6 šrouby k tělu, tělo je vyrobeno z evropské olše, krk z kanadského javoru, hmatník je také javorový. Na této baskytaře kromě zvuku mě zaujal i vzhled. Ta úprava je udělaná tak, aby vypadala baskytara, že je stará, hraná, ale ve skutečnosti je nová. Je tady dokonce udělaný takovej opalek od cigarety, což mi teda na první pohled přišlo zbytečný, ale nevadí to. Jsou tady prostě omlácence, odřeniny, ale jinak ta baskytara je v perfektní kondici. Co se týče zvuku té basy, tak ten se vytváří poměrem mezi těmito dvěma snímači a tou tónovou clonou. Když nechám všechno naplno, neboli když dám plnou šťávu do snímačů a nezacloním ten zvuk tou clonou, docílím tohoto. Je to taky zvuk, na který hraju palcem. Ostatní nastavení mi proto nevyhovujou. Možná na to hraní palcem je dobrý stáhnout trošku tónovou clonu, ale to záleží na tom, na kondici strun, aby to takzvaně neřezalo hlavy. Takže když ji stáhnu, tak docílím tohodle. Další zvuk, který používám, je zvuk a la Jaco Pastorius, neboli stažený snímač u krku, nechám pouze snímač u kobylky a stáhnu tónovou clonu zhruba na polovinu. Docílím tohoto. A třetí zvuk, který sice zřídka, ale přece jenom používám u tohoto nástroje, je zvuk předního snímače, neboli precižnovský zvuk, dalo by se říct. Přední snímač dám naplno, zadní stáhnu a tónovou clonu dám na polovinu. Hraje to pak takhle. Je to takový zvuk 60. let, který aspoň pro mě má svoje velký kouzlo. Tahle baskytary je na struně E použitý systém hipshot, je to podlaďovák, taková páčka, která když se dá takhle dolů, tak se E změní na D. Zní to takhle. Je to pasivní baskytara, víceméně středový nástroj, dalo by se říct taková kytarobasa, která ovšem v kapelách, kde mají dominantní roli kytary, se zvukově dobře prosazuje. Tuhletu basu bych doporučil tomu, kdo chce prostě fungovat v kapele jako doprovodný hráč. Nedělá si velké ambice na nějaké solování, od toho jsou podle mě určený jiný nástroje, třeba více struný. Ale pravda je, že prostě tahle basa funguje skvěle v kapele a jsem s ním moc spokojený.